Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska se podíváme na to, jak získat tyhle tři odměny zdarma do Fortnite. Já to nebudu ukacávat a jdeme na to. Takže, jako první půjdete do popisku na stránku Fortnite Imposters Trails. Nevím, jak to jde. A tam se přihlásíte na svůj Fortnite účet a odklikněte, že se chcete přihlásit. Pozor na to, může to být maximálně 5 milionů lidí a tím, že to Fortnite komunita, tak se to zaplní rychle. Takže být vámi, tak se pospíším. Přihlásíte se a získáte jeden odznak, za který získáte ten spray do Fortniteu. A získáte další odznaky. Za odehrání dvou her Impostor z game modu ve Fortniteu, jenom Impostor z game modu, ne normální her, získáte jeden odznáček za dvě hry. Tímto budete získat poslední odznaky, jeden získáte za přihlášení, tím máte rovnou ten spray. Pak tu máte emotikon a myslím, že je fakt pěkný vrap. Takže hodně dobrý vrap. Máte na to čas 11 dní a 16 hodin. Což znamená, že na to opravdu není až tak moc času. Takže byste si měli pospíšit, abyste tam vůbec chtěli aspoň napojit a pak to hrát. A říkáte tam ty tři fakt jakže dobré odměny, protože ten vrap je fakt hodně pěkný. To musím říct, ten se jim hodně bavil. Teď se podíváme, tady nějaké věci. Tato soutěž začíná 25. a končí 6. září. Takže byste si fakt opravdu měli pohnout. Dobře, tady ještě nějaké věci, ale vlastně si myslím, že to je úplně všechno. Takže vám doporučuji prostě se sem přihlásit, pokud nebudete přihlášení. Tak i přesto, že můžete odehrát kolik Impostors her chcete, tak to nezískáte. Opravdu musíte být přihlášení. Nejlépe to potvrdíte tím, že dostanete ten spray do Fortniteu. Tím si potvrdíte, že tohle je opravdu propojené. A budete vědět, že opravdu má smysl jít hrát ten Impostors mod a získat tenhle ten spray. Emotikon. Vrap. Takže pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like a odběr se zvonečkem a uvidíme se u nějakého dalšího takového informačního videa nebo streamu. Tak zatím, ahoj.